Zdárek, pánek lidi, já vás vítám u dalšího videa z podobu gameplay. Jsme jmenuji Marty a dneska tady máme další díl ze hry The Crew. Oh yeah. Takže, jenom shrnutí rychle, tenhle díl bude jenom taková rychlovčička, protože je právě sobota a já mám nějaký plány, tak jsem se rozhodl, že natočím jenom rychlovka díl, protože abyste měli vůbec nějaký ten díl. Každopádně, ještě nějaký ty informace ohledně The Crew řeknu vlastně během tohohle videa. No a už se tady podíváme, nebo respektive díváme se tady na novej Lotus Evora GTE, co jsem pořídil, dneska si ho vytuníme, protože vypadá strašně zatím, jakoby v tomhletom specu, že jo, klasicky. A je to teda výkon, takže my potřebujeme do výkonový garáže, OK, tak jdeme tam. No, co se týče The Crew, mohli jste možná zbystřit, že teď dlouho nebylo, nebo respektive teď tak často není. A bohužel asi některý z vás nepotěším, ale The Crew už tak často vůbec nebude. Samozřejmě úplně to nevypnu tu sérii, to zas ne, ale bude to prostě mín, protože já na té hře mám nahráno přes 150 hodin a to je prostě na auta v celku dost. Takže prostě samozřejmě musíte pochopit, že ta hra už celkem omrzela, protože je to prakticky teď už jedno a to samý, jenom prostě tady přidávají nový auta respektive a tak. Možná se do toho zase někdy dostanu, každopádně teďka prostě to oželím. A to je asi tak všechno zatím, co se týče tohohle. Samozřejmě nějaké informace ještě budou a tak. No každopádně, Evorka, dobrý. Musíme tam střelit nějaký nádherný nárazník. A vypadá to, že tyhle přední jsou, tyhle první, no jako, tenhle je moc extrémní zase závodění, na závodění, ale tenhle ten. Jeden z těchto těch tří, tady jsou vlastně rozdíly, že jo, světel. A tyhle tmavý jsou parádní, ty jsou moc hezký. Takže přední nárazník tenhle. Zadní nárazník, jak to tady máte, ono to má zajímavý vejfuky. A každý máme tady jiný. A... Přemýšlím o tomhle, každopádně nejhezčí, respektive tenhle ten, co se mi líbí. Prach, jaký to máme, prach s karbonem, no, úplně nevím, protože ono to vypadá docela divně, takže tam necháme jenom tenhle s tím základním. Ofiko, kola, lotus, oni nejsou moc hezký, takže já bych tam střelil možná nějaký, a i když tyhle jsou fakt pěkný, takže jo, dobrý, dáme tam tyhle. Zrcátka rozhodně, aha, zrcátko jsou taky karbonový, ale tyhle ty větší jsou hezčí. Zadní křídlo, to není moc hezký na tom upřímně, abych jako pravdu řekl, tak ne, tohle není hezký, jo, přesně tohle to tam chci, na tohle auto se křídlo nehodí prostě, jednoduše, kapota to asi pochybuju, o, oh, i když, moment, tohle fakt, je pěkný, jo, to je ta první karbon kapota, to, co je tady povedená, a tohle už je moc, přehnaný, ale tohle se mi líbí. Dokonce možná i tohle je hezký. Jenom ale možná. Ne. Dáme tam asi tohleto. Ten karbon tady v tom... No jako není ho tady moc extrémně a vypadá to i hezky s tou bílou barvou. Každopádně mrknu samozřejmě na jinou barvu. Ale ta bílá vůbec nevypadá špatně, nebo ta žlutá. O, ta žlutá je ale dobrá. Ojej. Nebo nějaká gold. Zelená se k lotusu hodí, hlavně tato, protože je to prostě taková klasická lotusácká barva, ale... Tohle jak je moc pěkná barva k tomu. Každá, já tam nechám tu žlutou, žlutých aut moc nemám, takže uděláme vietnamský auto. Na styl. A já nejsem rasista jinak, v pohodě. No a to by bylo hotovo, já teda kouknu do garáže, myslím si, že nějaký kola tam v ty černý kola se k tomu budou hodit, rozhodně se k tomu budou hodit černý kola, protože je to prostě styl, oka do oka, jedu, načítám se, hro, takže, je to malinký auto, takže zrychlení to má v celku luxusní. To se nezvyk na ovládání, můžeme mrknout samozřejmě na jiný pohledy, hlavně zevnitř. Jak to vypadá zevnitř tohleto auto, jej, dobrý den lidi. No v pohodě je, já jedu v protisměru, vůbec nevadí. Auto to je pěkný, zajímalo by mě,
Zajímalo by mě, kolik by vytáhlo na těch, no, na tom, na těch full 1299. Každopádně, ale jo, tyjo, mně se to líbí, ten karbon, ta kapota je normálně fakt hodně povedená, což můžeme zatleskat pánu Ubisoftu, protože moc hezký kapoty v karbonu nedělá. No každopádně teda jdem do garáže. Mrknu ještě na nějaký ty černý kola a potom nás čeká teda ještě jeden tuning v tomhletom dílu. V tomhletom díle nebudeme moc jezdit, spíš tunit. A to vám řeknu za chvilku. Kouknu se na ty kola teda, ofiko tam máme. A moment, aha, originál, černý, jasný, takže tyhle ty jsou jasný, ty jsou úplně jasný. Dobrý, to by bylo, kára vypadá slušně. Má teda jenom výkonový spek. Nebo možná teda ještě nějaký ten extrémní, to jsem tam nekoukal, ale to asi možná bych řekl, že ne. Pak nám tady vlastně jsem si všimnul, že nám chybí Maserati Gran Turismo S v okruhové verzi. Ta verze je strašně boží, je úplně totálně povedená, ale to teďka kupat nebudu, protože mám bohužel 42 000 a nás čeká ještě jedna extrémní tady tuningace. A to je drift další, protože se mi podařilo losnout zase kartičku na drift, takže já to vidím, že bychom mohli asi jít do toho Báva, protože Bávo je pro drift prostě jako tampon pro ucho, jako myslím ušní tampon, chápeš to, brácho, když tak. A kde to Bávo máme? Máme tady 2011 M5 a Z4, rozhodně M5, protože je to M5. A Z4, protože je to Z4, takže jako důvodnění asi je tak jako, nevím. Úplně dneska mi to fakt jde hoší, no. No. Každopádně. 40 zadarmo, to by šlo. 40letá kurva zadarmo, to by asi nešlo. Oje, ty M-kový vzory, ty jsou úplně výborný, mně se to tam strašně líbí. To se hodí, ale změnit barvu, protože to na tom není moc vidět. Na tý... Počkat, jak to vypadá na černý? Na černý to taky nevypadá úplně špatně, ale v put to není moc vidět. Prostě tohleto Bávo si zaslouží bílou, no stříbrnou barvu. Ale... bílá lepší prostě. Teďka nevím, jak to je s tou reklamou na Vanish. Kterou bych jako fakt rád to... Vanishu... Já mám bílou hlavně v tom, oni tady nemají ani origo prostě bílou jako oficiální, což se docela divím, takže musíme tam střelit bílou barvu až potom. Koukneme na interiér, no jo, Němci, pojď sem, teď je to úplně stejný, ty vole, jak celý koncert. No, každopádně, máme tady nárazníky i bez těch M-kových vzorů, ale ty kokso, tenhle nárazník je ale jako lepší, no. Ale ty M-kový střely se mi tam tak líbí, že to tam nechám. Vzadu to samý, má to dvě hezký koncovky. Počkat, že se to trošku udělali jako style tuning. Určitě ta s těma většíma koncovkama a teďka jakože ty světla. Buď to tyhle, nebo tyhle. Počkat, mám to je stejný. Vidím jenom... Tady vůbec nevidím žádný rozdíl mezi těma dle, mezi tou trojkou a pětkou. Oni ty světla jsou docela hezký, takže tam dám. Střelíme tam tohleto. Kola bych měl mít ofiko nějaký černý střely už v tom. Už v garáži. A máte nějaký křídlo? Nemáte. Jo, to tak jako to je docela... To je křídlo, no. To, aby to auto neuletělo, jako bacha na to, jo. Protože tohle už je fakt mega křídlo. Já nevím, proč oni se museli střelit prostě M5-ku. M3 by byla úplně nejideálnější tady do té hry. Nevím, proč zrovna M5, fakt by mě zajímalo, proč oni mají jakoby takovýhle zajímavý výběr těch aut zrovna do téhle hry, protože je jich tady dost, který by tady vůbec nemuseli být, úplně zbytečně tady jsou třeba, já nevím, ten Escalade, jako k čemu je tady auto někde z 69. nebo odkaď to je z nějaká prostě leštěnka, co jede někde 100 kiláků v hodině, tyve, úplně, nevím, no, Ubisoft jako přemýšlí prdelí, občas mi to přijde tak, ale... Nevím, no, jako asi to mají nařízený, nebo prostě ten systém je asi nějak trošku jinak složitější. Každopádně tady teda máme tu bílou barvu, ještě mrknem, která by šla dál. Aha, a jak nešla jako prej, no, a jak jsem to zkusil, dobrý.
Polepy, jedině, že bych tam dal úplně nějaký ultra německý polep, jakože prostě, chápete, bávo. Jenže nějaký ultra německý polepy za to nebudu dávat 100 tisíc, protože to by bylo hrozně homo. A jinak já nevím, no. Můžeme tady ještě mrknout, co tady mám. Tohle vypadá sice sexy, ale už je to taky moc homo. No, Možná nějaký ty pruhy, jenže tady jde spíš o to, že já tam mám už ty M-kový. Jedině, že bych tam dal tenhle ten, jenže prostě to se do té M-kový už tam neto, ale ono se to jakoby hodí k tomu bávu zase, no, to je zase jako fakt, a ten zadek je tak to ne. To ne, možná tohleto, že by. Tady to půjde vlastně jaký přes ty pruhy, ok, tohle půjde jaký, tohle taky. Dobrý, no, tak holc to prostě, nevím, no. Tohle vypadá docela zajímavě, hoši. Co? Tohle se mi normálně líbí. To dává tomu bábu docela švih. Ale zase je to potom šedý, no, takže těžko říct, jestli to tam dát nebo ne. Koukneme ještě dál teda, tady to rozhodně ne, nic takovýho. Město, No, já si myslím, že to je jako, že nic nenajdu. Určitě ne. No. Takže nic nenalezeno, jedině, že bych tam teda prostě střelil tu kamo. A ví to, co já tam dám. Vypadá to dobře, s černýma kolama to bude vypadat ještě líp. Protože tady mám tyhle ty M-ko originál kola. Jo, ty jsou pohodový. Dobrý, a to by bylo teda bávo. M5-kový máme vytuněný. Jdeme si ho zkusit projet, mě hrozně zajímá, jak bude driftovat, protože to je prostě bávo, že jo, takže není jakoby nic víc, co k tomu dodat. Oh yeah. A pojď. Neboj se. Jen se toho neboj. Ale prostě ta M5, ona už je to strašně velký auto, takže jakoby, já fakt prostě nepobírám, proč oni sem dali zrovna tu M5. Protože i na ty drifty by se hodilo prostě jiný auto. Každopádně po té první zatáčce mám pocit, že se to chová úplně tak, jak by mělo, prostě správně na bávo. Tak to bude docela solidarita, no. Co se to vymlel za sračku právě. Ne, to bude docela prostě solidní věc, jsem chtěl říct, ale tak jako solidarita, však to je stejný, ne úplně. LOL. Tak pojď. No, každopádně rozhodně tohle auto má v driftu větší, lepší kontrol než nějaký 370Z, to, co tady úplně, au. Což se tady úplně ne, jako nevydařilo. Ne, jsem nějaký rozbitej. Ale jako jo, střelička. Bávo jako jo, prostě je to bávo, ale sami vidíte, jak je to prostě obrovská kráva, dá se říct, že prostě M5 už patří mezi ty víc jakože limuzíny. No jako nevím, no. Je to škoda, rozhodně M3 by tady jakoby, M3 by tady sedla. Rozhodně do téhle hry jako jo. A to je prostě můj názor, jako každý má asi názor jiný, ale já si myslím, že se na tom shodne víc lidí rozhodně. Každopádně nemusela by tady být, já nevím, třeba M3 jako třeba z nějakého novějšího roku, že jo, mohli sem klidně třeba střelit nějakou starou, to by vůbec nevadilo. Jo, au, vůbec by mi nevadila nějaká jako to, no, jako nějaká třeba 2000 nebo tak něco. No, každopádně driftuje to výborně, jako to, že tady sundávám auta, to je prostě vedlejší. Au, auto na sračku. Ale driftuje to výborně. OK. Vnitřek je povedený, no je to koncert, takže jako víte jak, hihihihi. No, myslím si, že na samice to bude krásně nám dávat na body, ale já teď bohužel prostě nemám čas ani na samity. Jsem nějakým stylem rád, že můžu natáčet tak, jak můžu natáčet, respektive tak, jak točím, ale spíš mi jde taky o to, že prostě já tuhle hru už mám tak neuvěřitelně ohranou, že prostě je pro mě těžký natáčet a hrát. Je to vlastně to samé, jako jsem říkal si já pro streetama nebo těma karbonama. Prostě já se nechci nutit do natáčení hry,
I když vím, že prostě vás ta hra baví a je třeba hodně sledovaná, tak já se do toho natáčení nechci nutit z jednoho jediného důvodu, protože ty party, ty části prostě a celkově ty videa budou úplně vohovně, protože tam už nebude ten grip a to nadšení z té hry, prostě že jí hraju a že jí můžu komentovat, protože prostě když mě ta hra nebaví, tak co mám jako dělat? Chápeš, že brácho, ne? Takže samozřejmě já doufám, že to pochopíte. Jak už jsem řekl, rozhodně neopouštím tuhle tu sérii úplně. Později, teda když rozjedu streamy, což mám teda v plánu to aspoň zkusit, uvidíme, jak se to chytne. A kdyby jo, náhodou, tak zrovna The Crew by byla nejhranější hra na streamu, protože a jelikož bych se držel nějakýho toho car tématu, jenže prostě já chci rozjet stream, až budu mít prostě full vybavení, což je třeba volant, rozhodně mikrofon teda budu pořizovat tenhle měsíc a nějak tak potřebuju na to i druhý monitor, takže toho teďka zrovna docela hafo co ještě koupit a potom bychom teda nějak mohli zkusit ty streamy, protože internet už na to mám. No, každopádně, to bylo asi tak nějak teda všechno, zadriftovali jsme si, vytunili jsme si Evoru a to je pro dnešek všechno, jak jsem řekl, je to rychlo díl, je to asi nejkratší díl možná z The Crew, co jsem kdy v životě vydal, ale fakt nemám čas, už se mi chce chlastat, protože tady koukám na Ruma a no prostě, jako notorici to pochopí, víte jak, každopádně, hej, Žide, nebourej do mě, prosím tě. Sorry, to je nějaký tady můj friend z Uplay, takže je to možná někdo z vás. Každopádně sorry, že jsem ti řekl Žide, nevěděl jsem, že seš to ty. No, já se s vámi loučím, milí diváci, pokud se vám video líbilo, tak lajkujte, komentujte, odebídejte a pokud se vám video nelíbilo, tak si třeba vylište prdel, jo? Tak zdar.